Organizátorům z Galerie Panský dům se podařilo na 1,5 měsíce získat neobyčejnou interaktivní výstavu ilustrátorky Venduly Hegerové. Hned po vstupu malé i velké návštěvníky vtáhne barevný svět poutavých a vtipných příběhů, her a atrakcí. Do Uherského Brodu přisvištělo Zábaviště pro sviště. Výstava Zábaviště pro sviště je nádherná interaktivní výstava, která je opravdu pro děti od jednoho roku možná až po ty nějaké 10-11 leté. S těma malýma, když půjdou rodiče a ukážou jim, co tady všechno můžou udělat, tak se děti určitě zahrají. My tady máme teďka druháčky, jsme tady skoro 2 hodiny a děti se neustále hrají, neustále objevují další a další věci, které jsou tady pro ně nachystány. Návštěvníci si mohou pohrát v hudebním koutku, postavit sněhuláka, zahrát si loutkové divadlo, nakoupit v obchodě, vyzkoušet rýmovačky a obrázková říkadla a mnoho dalších zábavných i poučných činností, včetně pohybových her. V několika sálech galerie si každý najde to, co ho pobaví a zaujme. A dospělí si v nabídce knížek, grafomotorických, logopedických a dalších vzdělávacích materiálů, karetních a deskových her vyberou třeba dárky z dílny Venduly Hegerové k narozeninám svých ratolestí. Zábaviště pro sviště bude v Galerii Panský dům otevřené nejen pro děti, ale i pro dospělé až do 3. března tohoto roku.